práce v České republice se v následujících měsících bude s největší pravděpodobností otřásat v základech a měnit. Na tom se shodují téměř všichni, kteří momentálně buď pracují na úřadech práce, nebo jsou personalisti. Téma pro dnešní panelovou diskuzi a já v ní vítám Michala Mocka, ředitele personalistiky společnosti DGS. Dobrý den. Dobrý den. Janu Tvrzníkovou, personálního manažera SFM Liberec. Dobrý den. Dobrý den. A po Skypeu Jiřího Kastnera, který se zabývá prací s talenty a také psychologií výkonu. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Začneme u vás, pane Mocku. Vy jste výrobní firma. To znamená, že vy reálně jste se museli potýkat s dopady té koronavirové krize, která tady byla od března. Jak konkrétně se to u vás promítlo? Ať už do zaměstnanců, anebo přímo potom, tedy do výroby, obratů, tržeb a tak dále. Ano. My jsme obor slévárenství, to znamená těžký provoz. V podstatě jsme v rámci automotiv dodavatelského řetězce byli zasaženi úplně nejvíce na začátku. A ten březen, duben, to bylo opravdu těžký období, kdy celá firma byla doma. Následné měsíce jsme se potýkali s velkou absencí našich zaměstnanců, kteří byli, řekněme, to rozprostření té absence, ošetřování člena rodiny, nemocnost a další, tak to velký procento, který se nakumulovalo, nám neumožňovalo dále vlastně vyrábět i v tom limitovaném procentu, které jsme měli možnost dodávat zákazníkům. Co to znamenalo právě pro vás na tom personálním oddělení? No, pro nás to byla hodně velká výzva v tom smyslu, že výroba chce mít lidi přímo u strojů, ačkoliv máme nabráno a máme správné počty, tak je neumíme, nebo neuměli jsme je, řeknu, v tu chvíli aktuálně dodat. Neuměli jsme řešit tu absenci jinak. Takže my jsme, řeknu, během toho období těch prázdnin museli změnit strategii a oslovili jsme další agenturu, která nám pomáhá s českými zaměstnanci v rámci toho externího řetězce. Pomáhá nám vlastně s výrobou. Museli jsme změnit strategii. Jano, vidíte už nějaké změny na trhu práce, na tom celku jako takovém? Já možná na začátek zmíním fakt, že my nejsme výrobní společnost. Náš předmět podnikání je zaměřen na pořádání a organizování sportovních a kulturních akcí. Takže jsme byli zastaveni. A ty v podstatě nejsou. Takže my jsme byli postiženi a stále jsme postiženi velmi, velmi těžce. Takže ano, myslím si, že v současné době je znát, že ta změna oproti předcházejícím letům je markantní a mění se to. Ale co bych možná řekla, že v důsledku této COVID situace, tak se výrazně uspíšila digitalizace a implementace nových technologií do všech asi různých odvětví a týká se to hlavně i té HR oblasti, kde nám můžou ty nové technologie výrazně pomoct například právě v náboru nebo v onboardingu, to znamená, jako kolega tady zmínil, že se potýkají s nedostatkem pracovníků a potřebují třeba rychle zaškolovat nové pracovní síly, tak zde by mohly ty nové technologie zastat a vlastně urychlit ten proces toho zaškolování a mohlo by to být velmi efektivní. Pane Mocku, mohli byste něčeho takového využívat? Řekněme, částečně v té rovině bezpečnosti práce. My jako výrobní společnost potřebujeme těm lidem v prvním kole vlastně ukázat ten typ práce, jestli je to pro ně, jestli skutečně je možný v jejich životním režimu prostě pracovat ve třísměnném nebo čtyřsměnném provozu, jestli ten typ práce prostě budou umět dál vykonávat. A oni mají možnost si to u nás zkusit a pak se rozhodnout, zda to budou chtít vykonávat, což přes online prostě nepůjde. Jano, když jste říkala, že by mohly pomoct ty nové technologie i při náboru, tak můžeme být konkrétní, jak například, kromě tedy zaškolování pak už přijatých zaměstnanců?
Ono samozřejmě záleží, jaké pozice potřebujete obsazovat. Jinak budete přistupovat k náboru ve výrobních pozicích operátorů a jinak budete přistupovat k THP zaměstnancům nebo ke specifickým pozicím, kde již potřebujete mít nějaké know-how, zkušenosti a jsou ty pozice něčím specifické a speciální. Ale určitě to lze. Máme s tím, osobně s tím mám zkušenost jak v tom výrobním segmentu, tak lze, když se to správně zacílí. To je klíčem vlastně jakoby úspěchu, aby ten nábor byl efektivní a aby se to vůbec dalo do toho náboru zapojit, tak správně to identifikovat a potom to nastavit podle toho, co my potřebujeme. Takže lze to. Pane Kastnere, jaký je váš názor na to, co by mohla ta současná krize přinést na ten pracovní trh nového? Tak za mě určitě oživení. Spousta věcí, které byly zaběhlé, tak se musí změnit. A dává to prostor mladým talentům, dává to prostor spousty lidem, kteří se vlastně přes zaběhlé struktury nemohli často prosadit. Tak tím, že se struktury standardní boří, tak to dává příležitost daleko více, ať už mladým talentovaným, nebo těm, kteří v těch strukturách nebyli zařazeni. Takže obrovské příležitosti, 90. léta, obrovské možnosti. My jsme se tady bavili o tom, že firmy se potýkají s určitými absencemi, protože samozřejmě děti zůstávají doma, spousta lidí tudíž musí být buď na ošetřovném, nebo jsou na home officech. Jak třeba pracovat s takovými lidmi? Protože ono zavřít se na půl roku doma na home officeu asi není zas tak jednoduché a zas taková výhra. Tak ono samozřejmě hraje roli ten obor. Pokud se jedná o lidi ve výrobě, tak je samozřejmě těžké nahrazovat, ale myslím si, že obecně je to o té flexibilitě a vlastně vstřícnosti zaměstnavatele přenastavit strukturu práce. Ve spoustě firm se mění zaběhlé systémy, ať už jsou to směny, ať už jsou to určité struktury vlastně výměny pracovníků na pracovišti, tak prostě ty firmy to musí znova nadefinovat. Musí vlastně udělat úplně nový styl managementu. To, co mě na tom baví, je, že přichází úplně nové styly managementu třeba ve výrobě. Ono, ale i já z vlastní zkušenosti, když třeba přijedu někam na natáčení k manažerům před barák většinou, protože zkrátka jsou doma, tak i tam vidím jistou frustraci, že zkrátka jsou zavření pořád doma. Jak potom tedy pracovat s takovými lidmi? Tak to je hodně o mém oboru, protože to je to slovíčko mindset, to je ten přístup k dané situaci. Jako v podstatě z reálného pohledu nevidím důvod pro frustraci. Je to prostě zadání. Je to nové zadání, se kterým si manažeři mají poradit. Dřív byli frustrovaní a vyhoření, že spousta lidí tady vyhořelo ze stereotypu. Teď máme novou situaci, takže vyhoření ze stereotypu nehrozí. Takže je to jenom o přístupu každého člověka. Je to o tom mindsetu, jak si člověk tomu vytvoří emoční vazbu, jestli to prožívá právě frustrací, anebo jestli je nadšený, že je to prostě nové příležitosti. Takže spousta vyhořelých je zachráněno. Tak možná poraďte těm lidem, kteří tedy pomýšlejí na tu frustraci z toho, že jsou pořád doma, co dělat. Třeba pracovat. Tak samozřejmě. Protože s tím se potýkáme, já v tuhle tu chvíli spolupracuji zhruba s 20 firm. Jsem zapojený zhruba do 30. Toto 20 managementů je blízko. Velký problém je vlastně disciplína a udržení vlastně jakési pracovní rutiny, pracovního řádu. A tam, kde se to podaří, tak opravdu je tomu člověku jedno, jestli pracuje v kanceláři a nebo v home officeu. S čím se potýkáme je, že se nedaří držet řád, že ti lidé mechanismy té firmy a tam vzniká frustrace, protože špatně se to koordinuje. Takže když řeknu, že ve většině firm, kde se nám podařilo nastolit nový řád fungování toho managementu, tak vlastně vůbec jako tu situaci neřešíme jako problematickou.
Jano, myslíte si, že opravdu vlastně lidé, kterým hrozilo třeba vyhoření, takže právě jsou zachráněni momentálně, protože se všechno mění? Já bych v té situaci viděla i nějaké pozitivum a to, že prostě budou zaměstnavatelé dělat patřičné kroky, budou optimalizovat své procesy, budou hledat nějaké nová lean řešení, zeštíhlovat procesy, budou možná trochu přepracovávat své organizační struktury, což ve finále povede k nějakým, může to vést k například sdíleným pracovním místům nebo kumulaci různých pracovních pozic, kde se třeba budou slučovat některé pozice dohromady, což ve výsledku může být pozitivní v tom, že vlastně ti zaměstnanci budou růst. Budou růst osobnostně, budou růst profesně, tudíž ve finále budou lépe uplatnitelní na tom trhu práce. Takže i v té negativní situaci si myslím, že pro ty zaměstnance tam může být i něco pozitivní a to, že budou firmy chtít nechávat a rozvíjet své talenty a naopak eliminovat nějaké low performery, to je asi jako logické, nějaké logické vyústění, se kterými asi potom ty firmy počítají. Se možná přesouváme k tématu, pane Mocku, znamená to tedy, že možná i přijde znovu ta doba, kdy si firmy alespoň trochu budou moct vybírat? A ne zkrátka brát každého, kdo je na trhu volný, protože takhle to teď bylo v posledních letech. Nezaměstnanost nízká, to už jsme tady ve studiu říkali po tyhle dva dny xkrát. Jak to vnímáte? Já můžu říct vlastně z praxe to, že už v loňském roce jsme nastolili nějaký proces automatizace na ty nejtěžší operace, které se u nás dělaly, které nejvíce zatěžovaly člověka a díky tomu vlastně zůstává potom ta činnost odlehčená pro toho operátora, není tý v té úplné zátěži. Takže my jsme byli nuceni už vlastně uvažovat takhle dva roky zpátky. Jinak máte pravdu, že toto období je na přehodnocení potřeb personálu jednoznačně a ta multifunkčnost těch zaměstnanců dnes je výraznější, než byla v předchozím období. Ve chvíli, kdy skončí program Antivirus, je možné, že se tedy odšpuntuje ten trh práce, který byl poněkud zaseklý v posledních letech? Vnímám za tady Liberec, za to naše malý automotiv údolí, tak to vnímám tak, že v tuto chvíli se vlastně zahraniční zaměstnanci nahrazují českými zaměstnanci, to znamená, že úplný odšpuntování, jak to nazýváte, tak se asi konat nebude. To samotné pročištění, když se bavím s kolegy personalisty, tak bylo hodně v rámci toho, že se právě čistilo to osazenstvo, protože jsme skutečně nabírali každýho. Pane Kastnere, ve chvíli, kdy by mělo přijít do České republiky nějaké výraznější propouštění, což se očekává v následujících měsících, tak možná poraďte těm lidem, co přijdou o práci, tak jak se správně postavit k tomu si najít novou? No, hlavně by neměli čekat, až to přijde. Myslím si, že je velmi důležité se na změnu připravovat a být v tomhletom hodně aktivní. Často vlastně největší chybou je jako lpění a trvání si na té pozici, na které teď jsem. Jakési zachraňování a prodlužování, že ještě měsíc, ještě dva měsíce. Myslím, že největší chyba, ať už ze strany firmy anebo zaměstnanců, že se snaží natáhnout o každý týden, o každý měsíc to, co se vlastně blíží k nenávratnému konci. Takže spíš by tam měla být ta aktivita, že vlastně, skoro se mi chce říct, ten konec urychlit vlastní aktivitou. Pak tomu člověku nehrozí, že skončí doslova na ulici nebo prostě na úřadě. Takže v tomhletom určitě aktivita, prevence a už vlastně umět být, tam zaznělo multioborový nebo více flexibilní, netrvat si třeba na svém oboru.
umět vystoupit ze svého oboru, umět vystoupit prostě z toho, co jsem dělal posledních 10 let. Takže aktivita a flexibilita. Nicméně český pracovní trh je roky nastavený na to, že v podstatě lidé nejsou příliš ochotní měnit rapidně a razantně své zaměření, svou práci. Právě proto tahle ta doba je úžasná. Protože to ten trh rozhýbe to lidi. Je tady opravdu spousta vlastně špatných návyků celé ekonomiky. Tady spousta špatných návyků celého řízení těch firem. Je tam jakási strnulost, je tam jakási vlastně monotónnost pořád vlastně té činnosti. A teď opravdu ty lidé a firmy musí do daleko větší aktivity. A to vytváří velkou konkurenční výhodu těm, kteří to takhle uchopí. A i z pohledu zaměstnance. Člověk, který dneska to vnímá jako příležitost, tak opravdu dneska lidé se dostávají i na velmi zajímavá místa díky tomu pohybu, který už začal. Ono to nepřijde, ono to začalo. U těch aktivních už to začalo. Už ta změna, ty přechody z jednoho oboru do druhého, to už se děje. Ti, kteří čekají, tak budou samozřejmě mít problém. Vy jste říkal spousta špatných návyků, tak jmenujte některé. V podstatě třeba zůstávání v jednom oboru, jakési lpění na tom kariérním růstu. Další třeba z mého řemesla ze zkušenosti z managementu, že velké procento i vzdělávání a rozvoje se zacílilo na dovednosti, na skills. Ti lidé mají spoustu dovedností, které v současnosti vůbec nevyužijí. Jsou proškolení a vzdělávání na věci, které v aktuální situaci jsou tam prostě věci, které naopak zase školeny nebyly a teď jim chybí. Což třeba, když máme už jen ten skill set a mindset, chybí teďka ten správný profesionální. Ale neumí si udržet aktivní přístup, takže propadají frustraci a všechny dovednosti jsou jim jednoduše řečeno k ničemu. Můžeme se posunout dál možná i k tomu, že velmi často si firmy v posledních letech stěžovaly na to, že v podstatě, když už vyjednávají s nějakým uchazečem o práci, tak má šílené nároky. Zkrátka, tím, že lidé nebyli na trhu, tak si mohli leccos dovolit. Myslíte si, Jano, že třeba to se může změnit? Já se troufám říct, že ano, že možná tato situace povede takové jednak uchazeče a možná i zaměstnance k větší pokoře a hlavně možná i k nějaké větší loajalitě vůči zaměstnavatelům. Což, protože ty lidi nebudou chtít přicházet nebo budou si chtít udržet své pracovní místo, své pracovní pozici a tím zvýší podle mě svoji jakoby efektivitu a tu produktivitu. Takže se tak... Pane Bocku, co si myslíte, že přijde? Protože předpokládám, že i vy jste naráželi na ten problém s tím, že zkrátka lidé měli kolikrát nároky na práci, abyste jim je třeba nemohli vůbec splnit, protože se absolutně míjeli s vašimi představami. Ano, i naše zkušenost je vlastně obdobná. My jsme s těmi zaměstnanci nebo uchazeči, kteří byli pro nás velmi klíčoví, a jsou takový úzkoprofilové pozice, i specialisti do výroby, tak tam je už dlouhodobě nastavená úroveň, kterou pokud chcete na trhu práce uspět i jako zaměstnavatel, tak se v tom koridoru prostě musíte držet. Nicméně celkově ta tendence k té lojalitě v tuhletu chvíli se dá očekávat. Budete třeba i vy pro ně něco dělat ve firmě, abyste si udrželi ty své zaměstnance, ty klíčové? Ano, ano, pro nás vlastně pro příští rok, letos se na tom pracuje, pro příští rok naše firma startuje talent management, a to nejenom tady v Liberci, ale i v mateřské společnosti v St. Gallenu. A v tuto chvíli vlastně chceme, řeknu, podpořit všechny ty, kteří chtějí něco nad rámec své profese, chtějí napříč vlastně tou firmou nějakým způsobem se rozvíjet, takže těm všem chceme pomoci. Jakým způsobem tedy? Budete s nimi více pracovat individuálně? Budou to individuální programy, dá se, řeknu, hovořit jak o vzdělávání, rozvoji kompetencí,
práce přes konkrétní projekty, ale i takzvaný job rotation. To znamená, že u nás připravujeme program, který už jsme měli, řeknu, před 2 a 3 lety, tak jsme už měli aktivní a znovu se k tomu vracíme. To je takový výměnný pobyt, kdy se předává know-how z dceřiných nebo mateřské společnosti a máme, řekněme, to i propojeno s tím, že chceme, aby se, řeknu, rozšířilo jakoby to vzájemné porozumění těch zaměstnanců na stejných pozicích. To znamená, když ve Švýcarsku někdo nějakým způsobem skloňuje ten svůj problém, tak aby ho v České republice jsme dokázali stejně pochopit a obráceně. Jirko, talent management, to už je takové téma přímo, šité vám na míru. Tak možná řekněte na začátek vůbec, co si pod tím má zaměstnanec nebo po případě uchazeč o zaměstnání představit. No, ono v podstatě v dnešní době se od talentu očekává vlastně ta plná efektivita a to jeho rychlé zapojení, že vlastně dneska se talent hodnotí i právě to, jak se dokáže v té krizové situaci zapojit a být přínosem. A tady zaznělo, že se zvyšuje lojalita. A to je to, co třeba my ve firmách, kde pracuji, řešíme trošku jinak, protože ona často se nezvyšuje lojalita. Ona je to prostě jenom strach o místo. Ti lidé nejsou více lojální. Ti lidé se prostě jenom víc bojí o práci. Takže vy nepracujete s více lojálními lidmi. Vy pracujete s víc vystrašenými lidmi. A je potřeba ty věci umět pojmenovat pravým jménem a třeba talenti jsou za námi, kteří v dané firmě nepracují, protože se bojí o místo, ale protože ten obor je láká, protože v něm chtějí něčeho dosáhnout. Takže my se spíš právě zaměřujeme v talent managementu na lidi, kteří se nedrží místa, protože mají strach kvůli hypotéce, kvůli čemukoliv jinému, že o to místo přijdou, ale že na tom místě jsou skutečně přínosem, protože chtějí v tom oboru něco dokázat. Takže vsázíme daleko víc na talenty mladé, na vysokoškoláky, na lidi, kteří opravdu jsou loajální tomu oboru, tomu místu. Nikoliv svému, často dobře placenému místu, protože s takovými lidmi dosáhnete jiných výsledků. Dobře, a jak pak tedy pracovat s těmi talenty, aby byli spokojeni? Určitě. To, co přestává hrát roli, jsou různé benefity a často i takové ty pozlátka. Prostě současný talent jako nepotřebuje bonboniéru od HR manažera, nepotřebuje, aby měl hezkou kytáři, nepotřebuje zeď vymalovanou na fialovo. Potřebuje třeba kontakt se světem. To, co talentům umožňujeme, je, aby v té době, kdy spousta věcí se uzavřelo, tak jim umožňujeme, ať už online kontakt s odborníky, ve světě. Snažíme se je udržet vlastně v tom kontaktu. Takže práce s talentem je hodně o rozvoji a o udržení v kontaktu, protože ta dnešní doba je samozřejmě limitující, co se týče třeba šerování nebo sdílení zkušeností. A v tomhle talentům nabízíme, myslím, velmi zajímavé programy, jak je udržet vlastně s kvalitními lidmi v daném oboru, jak můžou růst na základě mentoringu, jak můžou růst na základě vlastně spolupráce se zajímavými lidmi. A dá se tohleto dělat na všech pozicích? Protože přece jen asi se to bude hůř dělat ve výrobě, než třeba v managementu. Já si myslím, nebo využíváme toho, ať už ve výrobě, v nemocnicích, jako zdravotní sestry, které dneska potřebují trošku taky prostě ty talentované jako oživit, tak je se snažíme udržovat napříč, aby nebyly jenom jako v té své každodenní rutině a starostech. Jsou to lidé z výroby, kteří pracují na určitém stroji, tak bezesporu ten stroj, pokud je buď úplně unikátní, tak hledáme něco podobného, anebo ty lidi udržujeme v kontaktu prostě napříč, třeba v tom řetězci těch výrobních firem. Takže hledáme způsoby, jak opravdu ty lidi udržet v jakémsi tempu, že vlastně vidí jiné lidi na podobných pozicích. A hodně do toho zapadá mentoring, hodně do toho zapadá sdílení zkušeností. Pojďme být konkrétní. Mě jste tam zaujal tím, že takhle umíte pracovat i s tím zdravotním personálem, ten je teď přepjatý zcela jistě. Tak pojďme konkrétně třeba si na tomto příkladu říct, jak. V podstatě můžou to být podobné online rozhovory. Je spousta lidí,
kvalitu vstupu, nebo my se spojujeme se záchrannými pracemi a dokáží velmi zajímavě mluvit o tom, jak se vypořádali se stresem, jak se vypořádali s těžkými situacemi. A pro ty, kteří to každodenně prožívají nebo se toho i obávají, že něco takového přijde, tak je určitě psychická podpora, je to určitě nabíjející. A rozhodně to vnímají i, že zaměstnavatel o ně projevuje zájem. Právě je to podle mě ten nový způsob práce se zaměstnanci, nevytvářet jim hezké pracovní prostředí, ale vytvářet jim smysluplný kontakt s odborníky, s lidmi z jejich oboru. Jano, myslíte si, že se v budoucnu bude muset změnit ta, řekněme, práce s tím talentem jako takovým, ten talent management, bude ho zavádět více do firem a bude se opravdu, řekněme, více starat? Já si myslím, že by ty firmy asi chtěly. Ono to je taky možná o způsobu nastavení toho chodu té společnosti, o managementu, o celkově, jak ta společnost je daleko. Jo? Takže budou určitě společnosti, kde už je to v pokročilejším stádiu, ale ten začátek je vždycky těžký, ale asi ty ambice tam budou. Je pravá chvíle pro ten začátek teď? Za mě ano. Ale nedokážu být by konkrétnější. Pane Vocku, co myslíte? Je teď ta vhodná doba? Není to o tom, že možná firmy mají momentálně na starosti v podstatě v úvozovkách jen to holé přežití? Rozumím. Já už jsem o tom hovořil. My v podstatě to připravujeme nejenom jako nějakou formu rozšíření kompetencí, protože ten talent management jde pojímat opravdu jak horizontálně, tak vertikálně, ale je to i nějaká forma motivace zaměstnanců, je to nějaká forma nástupnictví ve firmě, to znamená jakoby jistota zabezpečení samotné firmy, eliminace rizik, takže já si myslím, že ten trend je správně a přes všechno, v čem dnes žijem, tak je dobře s tím začít co nejdříve. Eduka není jenom o pracovních příležitostech, ale také vlastně o vzdělávání. Tak přesuňme se k absolventům. Jací jsou dnešní absolventi, když přijdou na ten trh práce? No, je to těžká otázka, kterou jste mi dala, protože zkušenosti máme s absolventy. Naší takovou ambicí je naopak rozšířit vlastně tento typ práce, spolupráce se školami. My se zaměřujeme hodně teda na střední školy, na učiliště, kde se profilují právě obory elektro, elektromechanici, elektronici a podobně. A tam mnohdy se jakoby nesetkává požadavek praxe s tou přípravou ze školy. Co s tím ale? Jde to nějak vyřešit jinak? My už jsme tady dneska jednou právě řešili to, že zkrátka se to naprosto míjí, to školství s těma potřebama praxe, ale to je přece věc, na které se dá nějak třeba se školami spolupracovat? Se středními školami tam je, řeknu, lepší situace právě v tom smyslu, že můžeme nabídnout praxe. Nicméně oborově my se směřujeme hodně na ta učiliště, a tam je vyžadován dnes akreditovaný přístup vzdělávání k té praxi. To znamená, že ten zaměstnavatel, jako jsme my, není schopen poskytnout učilišti kompletní servis tak, jak je očekávaný. Nicméně je faktem, že aktuálně DGS pracuje na systému apprenticeship, to je taková vlastně zajištění praxe pro učně. Funguje to velmi dobře v Německu, ve Švýcarsku to funguje velmi dobře, tam je to dané ze zákona. A v Čechách jsou takové vlaštovky, od kterých se chceme učit. Takže chceme začít více vlastně nabízet tuto praktickou spolupráci v té praxi, tak abychom vychovávali k tomu, co my potřebujeme. My jsme se tady bavili o tom, že velmi často na tom trhu práce jsou obrovské nároky těch uchazečů. Platí to i pro absolventy? Mladý člověk má, řeknu, trošku jiný fokus na to, co je pro něj podstatné. A není to jenom jakoby to hmotné zajištění, které dává takový ten základ základních potřeb. Ale,
ale je to hodně balanc mezi soukromým a profesním životem. A ten bych řekl, že je na prvním místě. Jano, ty nároky mají opravdu i mladí, kteří vejdou ze školy skrz? Já si myslím, že to je hodně dané dobou a vlastně tím, že byl takový ten čas té hojnosti a bylo to jako vidět, že ty absolventi měli požadavky poměrně bych řekla vysoké, ale na druhou stranu proč ne, je to zase vlastně nějaké zdravé sebevědomí a když se umí prodat a jsou opravdu schopní a ukážou se, že jsou pro tu společnost zajímaví a můžou někam růst, tak já bych v tom neviděla nějaký jako problém. Tam spíš, když se zapojí do toho procesu a firmy do ně vlastně vynaloží ty prostředky a to úsilí na zaškolení, jejich rozvoj a oni se potom jako rozhodnou vlastně putovat tím životem dál, tak tam vidím potom spíš to úskalí pro ty společnosti, že v podstatě jako vynakládají ty prostředky bez toho, aby prostě se jim to nějakým způsobem vrátilo. Proto je fajn, když jak tady pan Kastner hovoří o těch talentech, aby ti absolventi vyzkoušeli co možná nejvíce oborů nebo respektive těch činností, aby prošlo takým tím kolečkem a aby potom se našli to svoje místo. Jirko, kde je podle vás v práci s tím mladým talentem ta hranice, řekněme, zdravého sebevědomí a kdy už je to přehnaný nárok? Ono to tady zaznělo docela mockrát, přehnané nároky. Ono, ale v podstatě spousta firem si to způsobuje samo, protože oni nevytváří emoční vazbu těch lidí k činnosti, kterou ta firma dělá. Ale vlastně, když se podíváte na nabídky řady firem, tak oni tam argumentují benefity, výhodami, platem a vlastně spoustu lidí lákají právě na tyhle ty pozlátka a nepřitahují je k oboru, k činnosti, kterou se ta firma zabývá. A tam si myslím, že je i velký rozdíl právě u těch absolventů, protože jsou obrovsky otevřené nůžky u absolventů. Je tady velké množství lidí, kteří projdou učilištěm, školou prostě jenom, že museli. A pak jsou tam velmi talentovaní lidé. Ale právě ti často narazí na to, že přijdou do firmy, která je nastavená ať už systémem kontroly, systémem hodnocení, na ty vlastně nekvalitní. Že vlastně ta kontrola, ta motivace neustále popostrkává. A oni to nepotřebují, oni nepotřebují benefity. Ty talentovaní mají nějakou vazbu k tomu oboru. A ty firmy, když se přestanou prezentovat skrze výhody a benefity, tak mají daleko větší šanci zaujmout ty kvalitní absolventy, kteří chtějí se věnovat svému oboru. A to dělá málo firem. Spousta firem ještě dneska pořád láká talenty na pozlátka. A talent v podstatě to nechce. Jirko, otázka bude teď pro vás všechny řečníky stejná. Co si myslíte, že současná situace přinese teda za největší výhodu na ten pracovní trh a za největší nevýhodu? Jestli teda to bylo mým směrem, myslím si, že současná situace má tu výhodu nebo tu příležitost, že obrovsky odděluje kvalitu od nekvality. Je to doba, kdy se nám vlastně jasně na tom trhu práce odděluje kvalita od nekvality, jak u uchazečů, tak u těch firem, u těch zaměstnavatelů. Takže tahle ta krystalizace kvality a nekvality je výborná na téhleté době. A to, čeho se obáváme, je, že vlastně bude do té situace zasahováno, ať už ze strany státu, anebo ze strany silných hráčů, a že ten vývoj nebude přirozený. Že z té situace se nedostaneme přirozenou cestou, ale že pomocí dotací, pomocí různých podpor budeme zachraňovat něco, co by v podstatě mělo odejít z trhu, ale my to z nějakých sociálních důvodů budeme zachraňovat a toho se obávám. Pane Mocku, možná váš pohled, my jsme se teď bavili o tom, že tou nevýhodou je možná to, že stát do toho bude zasahovat až moc, že máme tady programy antivirus a tak dále. Je možné, že kdyby se od toho odstoupilo, tak se zkrátka oddělí zrno od plev? I to je možné, samozřejmě. V tuto chvíli se firmy dělí právě na ty,
které jsou méně životaschopné a je otázkou, jak to bude do budoucna a udrží se umělé pracovní místa a firmy, které v podstatě, když to řeknu hodně na surovo, tak vyčkávají právě na ten typ práce, který ty firmy dál neudrží a budou tu práci moc převzít. Hmm. Jaká teda bude podle vás ta největší výhoda, co to přinese na trh a nevýhoda? Já osobně to vidím v tom smyslu, že firmy se musí zaměřit na automatizaci právě v tom smyslu, řeknu, ulehčování těžké práce. Je to trend, který už započal, ale dnes je to víc vidět a my budeme schopni jako zaměstnanci, budeme schopni se prostě přesunout do pozic, ve kterých budeme i v rámci třeba nějakého přesunu know-how sami růst. To znamená, že nebudu dělat úplně elementární operátorskou práci opakovanou, robot ji bude dělat za mě, ale já se budu muset naučit ho ovládat a vlastně takhle budeme schopni růst všichni. Jano, za vás ta výhoda? Já naprosto souhlasím s oběma pány. Já si myslím, že ta výhoda hlavně bude, že možná nám to trošičku nabídne větší počet možná kandidátů, vhodných kandidátů, protože teď ta situace nebyla prostě úplně tak jednoduchá, ale já bych viděla, že to prostě bude přínosné. Já bych to asi k tomu asi nechci vyjádřit nějak přesněji, ale souhlasím s oběma pány, co zmínili. Tak ono být přesný asi v této situaci ani nejde, protože nikdo přesně nevíme, kam se ten trh práce, řekněme, dostane už jen do konce roku, natož pak v příštím roce. Ale určitě z tohoto pohledu souhlasím s panem Mockem, protože tím, že bude přibývat ta automatizace, robotizace, tak tím více zase bude potřeba kvalifikovaného personálu na obsluhu těch strojů a těchto přístrojů, takže se vlastně celkem budeme posouvat dál, takže ta vzdělanost určitě jako nějakým způsobem se posune. Je to šance. Myslím, že to je pěkný závěr naší debaty. Jana Tvrzníková, personální manažer SFM Liberec, díky moc. Děkuji. Michal Mocek, ředitel personalistiky společnosti DGS. Já děkuji. A děkuji i po Skypeu Jiřímu Kastnerovi, který pracuje s talenty. Díky moc.